Strana 14 před třetím cvičením je další žlutý rámeček. Pojďme se na něj podívat. Pamětné násobení a dělení pomocí rozkladu. 8 milionů 300 tisíc krát 2. Rozklad na 8 milionů a 300 tisíc. A teďka ten rozklad vynásobím dvěma. 8 milionů krát 2 rovná se 6 milionů. 000 000. 300 tisíc krát 2 rovná se 600 tisíc a ty dílčí výsledky sečteme. 16 milionů plus 600 tisíc rovná se 16 milionů 600 tisíc. Tak to bych chápal. A teďka dělení. 3 miliony 900 tisíc děleno třema. Krát milion. Aha, třikrát. Takže jo, tak to bude jedna část rozkladu. 3 miliony. 900 tisíc, a teďka, ano, každou část toho rozkladu vydělíme třemi, takže 3 miliony děleno třemi je 1 milion, 900 tisíc děleno třemi je 300 tisíc, a teďka to sečteme milion plus 300 tisíc, milion 300 tisíc. Tohle je trošku náročnější, ale určitě to zvládneme. Tak jdeme do třetího cvičení, přečteme si zadání, no a jdeme počítat. 3 miliony 800 000 krát 5. Tak jak já to rozdělím na 3 miliony, pozor, tam jsem nenechal mezírku, tak ještě jednou, 3 miliony 800 tisíc a teďka vynásobím. 3 miliony krát 5 je 15 milionů, a k tomu přidáme 800 000 krát 5, 5 krát 8 je 40 a 5 nul k tomu, takže to jsou 4 miliony. No 15 milionů plus 4 miliony rovná se, rovná se 19 milionů. Tak, kde jdeme dál? 780 tisíc krát 3, tak už mě radíte. 700 tisíc a rozložíme ještě na 80 tisíc. 3 x 7, 21 a 5, miliony. 100 tisíc plus 3 x 824 a 4 0, takže 240 tisíc, když to dáme dohromady, 2 miliony 340 tisíc. 2 miliony 340 tisíc. Tak a dokážu to takhle i bez těch vidliček. Jo, tohle to bych mohl, protože to rozdělím na 900 tisíc a 200. Takže 9x4, 36 a k tomu 1, 2, 3, 4, 5, 0, takže to bude 3 miliony. 600 tisíc plus 800, 200 krát 4. A teďka 3 miliony 600 tisíc 800. Tak, moje tři příklady. Za mnou a teďka Bčko, přerušte video a vypočítejte. Jdeme na řešení. Tak, 19 milionů, ano. Ano, a teďka vaše výsledky. Tak, dávejte pozor. 420 milionů. Mm -hmm. 200 milionů 40. Pozor, tady byla na konci osmička. A poslední. 210 milionů 140 tisíc. Máte? Mezva. Kdyby měl někdo ještě problém, tak tady máme další příklady. Takže ještě jednou si přerušte video a zkuste vypočítat těchto těch šest příkladů. A říkám výsledky. Tak kontrolujte. 56 milionů 4200. Nepřehlédli jste tady těch 600, že jo. Další.

já si myslím, že jste si teďka pěkně započítali příklady, kde je dobré rozložit si prvního činitele, abyste to mohli v pohodě vypočítat.